Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy a fanoušky světa čar a kouzel, no prostě kohokoliv, kdo nějakým způsobem tíhne k Harry Potterovi, a vítám vás u dalšího videa. Dneska, jak vidíte, jsme v dost netradiční poloze. Sedím tady na svém gauči. A to proto, že dneska bych s vámi chtěl udělat něco, co byl trend asi jak před 5 lety. Bertíkovy fazolky. A jsem dost zvědavý na to, jestli ty chutě, které jsou tu napsané, budou vážně tak nechutné, jako tvrdí. Máme tady podle všeho mít trávu, jakože normální trávu, jako ze zahrádky. Zkažené vejce, párek, nebo klobásku, to fakt nevím, jakože jestli to má být tak hnusné, nebo je to jenom jako divná chuť. Mýdlo a zvratky, a ještě ze spoda bonusy. Černý pepř, earthworm, myslím, že žížela, bugr podle mě je holub z nosu, bahno, bláto a ušní mas, dámy a pánové, na ten se těším. Tak se ukaž. To je takhle pěkně rozdělené, abych si mohl zvlášť ochutnat každou, no tak to jsem zvědavý. A máme tu rovnou i ten plánek k tomu, takže se v tom vyznáme. To znamená, že tady tahle malá zelená potvůrka by měla mít příchuť trávy. A já to jdu zkusit. Ono je to mírně sladké, že to není tak špatné. Já jsem teda necítím úplně jako typickou trávu, jako vůni, že by to vonělo jako tráva. Mě to spíš připomíná, jako bych jedl nějakou kytku, než jako vyloženě trávu, no. Z další věci mám teda daleko větší obavy, a to je tohle. A to jsou zkažené vajíčka. Ono tak člověče vypadá jako zkažené vajíčko, takže já si úplně nejsem jistý, jestli tahle ta malá potvora nebude náhodou to nejnepříjemnější z těch všech. No to nemá žádnou vůni, to mě docela sere. Oh shit. Tak tohle je fakt hnusný. Tak tahle fazolka teda dospěla svého jména, jako. Tahle, fuj. Víte co, já to budu ještě nějak hodnotit. Na škále hnusnosti bych trávě dal tak 3 z 10, ale tomuhle minimálně 7, tohle bylo fakt nedobrý. Ta pachuť úplně zůstává v puse. Tak to zkusíme napravit dalším v pořadí, a to by měl být páreček. Tady spíš čekám, že to jako mělo překvapit ta chuť, než by měla být hnusná, jsem fakt zvědavý. Tady možná, kdyby to nemělo vzadu takovou mírnou sladkost, tak byste fakt cítili, že žvíkáte něco takového jako párek. Jako ty příchutě jsou fakt jako docela přesné, musím uznat, to jsem jako nečekal. Kdybych viděl na tak 5 z 10, jakože ono to fakt není moc dobré, protože vzadu je to takové nasládlé. Kdyby to bylo bez toho, tak bych řekl, že to chutná jako nějaké horší jerky maso, něco takového. Jako nebylo to tak hrozné, jak jsem si myslel. Další tady máme mýdlo, což si myslím, že je věc, kterou spousta z nás jako v dětství ochutnalo. Takže já předpokládám, že si dokážu představit tu chuť. To je hodně zvláštní. Ale tohle bych třeba neřekl, že mi nechutná. Už mi to nechutná. On to spíš připomíná jako nepovedený, hodně levný bonbon. A vzadu je trošku víc takové chemické mýdlové chuti, ale tohle nebylo tak hrozný. Tohle bych viděl klidně na 2 z 10, tohle si myslím, že vůbec nebylo hnusné. Tady ale čekám odpornost nejodpornější, protože tohle mají být podle všeho zvratky, vomit, tak na ty jsem zvědavý. Oni fakt to dělají tak, aby to vypadalo jako to, co to má být, tak na tohle, z tohoto se bojím, z tohoto nemám dobrý pocit. Oh shit. Ty vole, paradoxně si myslím, že to bylo lepší než to zkažené vejce. A mi to chutná jako něco, co se normálně prodává jako jídlo. A strašně mi to nechutná. Připomíná nějaký výrobek jako z masa, nepovedený. Těch zvratků jsem se fakt bál a řekl bych, že jako to nebylo tak strašné. To bych viděl na hodnocení škály hnusnosti na 3 z 10, tohle fakt nebylo špatné, to jako párek byl fakt horší. 5 už jsem zvládl, tak už doufám, mám to nejhorší za sebou. Teď jsem si vzal tady z téhle té škatulky, což je černý pepř. To jsem zvědavý, jestli bude třeba štípat, jestli to bude fakt štíplavé nebo ne. Mega to chutná jak pepř, ale není to ostré, neštípe to na jazyku. Trošičku, ale ne jako moc. Jako není to dobré, ale ani to není vyloženě hnusné. Kdyby to mělo jenom takový ten lehký štíplavý aftertaste a nebylo tam, a bylo to sladší, tak si myslím, že by to bylo něco na úrovni nějakých chili bombónů, které občas nebývají špatné. Tohle fakt nebylo zlé, tohle je fakt tak zase na 3 z 10, tohle fakt nebylo tak hrozné. Nejlepší mi přišlo asi to mýdlo zatím z toho, tak jsem zvědavý, jestli to spraví tady earthworm červený. Rozkousnu ho, žížela žije prý i na půlky.
Ty vole. OK, dobrý. První noc kousnutí vypadalo, že to bude fakt špatné, ale paradoxně se to s každým kousnutím zlepšuje. Ale určitě to není tak hnusné jako to zkažené vejce ani jako ten párek, který bych to dělal tak na 4 hnusáky z 10. Teď tu máme další zelenou, ale to už tentokrát, no to není ani zelená, ona to je jako váš žlutozelená, protože to má být asi holoubě z nosu. Tak pojď ty zelenáči. To chutná úplně divně. Ne, že by mi to jako chutnalo, ale vůbec nevím, co o té chuti mám říct, jestli vůbec nedokážu. U všeho ostatního jsem měl aspoň nějaký jako zážitek z toho. Tady prostě, jako ono to není ani hnusné, ani dobré, ani nějaké. To je jako trošku sladké, což asi jsou všechny ty bonbony, protože si to předpokládám dělá z hromady cukru. A přitom je tam přimíchaná příchuť a tohle fakt jako, já nevím, na škále hnusnosti bych to dal tak na 3. Tady je spíš nepříjemné to, že koušete něco a ono to nějak nechutná. A už nám chybí jenom poslední dvě, tady tyhle, a začneme teda s bahínkem. V tom se tak můžu rachtat jak v bahně. Jsem zvědavý teda. Tady je to opačně, ty vole. Tady je to s každým kousnutím horším, ty vole. Ono to nemá tak výraznou chuť, jak to mělo to vejce. Ale úplně mi to rozežírá hubu zevnitř, prostě ten hnus. To se musím přemáhat, abych to nevyplivl, tohle fakt není dobré. Ale tady jsme uhodili hřebíček na hlavičku. Tohle bylo za mě úplně bezkonkurenčně zatím nejhorší. Fakt, že jo, jako to jsem nečekal, že to bude zrovna tohle, ale tohle... Kdyby ještě náhodou už nímaž byl horší, tak tomu dávám 9 z 10 hnusáků. Ale tohle jako fuj. Fakt to vypadá jako hodně, hodně nechutně tady tohleto. Tak se do ní pustím, no. Ty vole. Tak... Toto... Toto těžce šlape na paty tomu bahnu. Na závěr jsem si nechal dvě takové... Tohle byl krušný konec, já jsem měl začít z té horní řady, ty vole. Jak bych si rád dal teďka trávovou, ty vole. Nemyslím si teda, že ušní mac je takhle sladký. Ale věřím, že je takhle odporný. Fuj, to nebyl dobrý zážitek, to je jako... Nedoporučuju ty dvě poslední hlavně, borci. Já tu krabičku radši honem rychle zavřu a jdu dát někam pryč, protože... Fuj. Abych to nějak shrnul. Dobrá nebyla ani jedna, upřímně nejvíc asi z těch, co mi nepřipomínala něco hnusného, bylo asi to mýdlo. To bylo takové jediné, co si dokážu si představit vzít si druhý a pak už si nevzít další. Asi takhle bych to zhodnotil. Poslední dvě byly hrozné, to jsem jako fakt... Fakt po tom, co jsem překonal ty příchutě, kde jsem čekal, že to bude největší humus, jsem čekal, že to mi nedá zabrat a dalo. Předpokládám, že spousta z vás už si to někdy vyzkoušela, pokud ano, tak mi můžete dát zase vědět do komentářů, co vám nechutnalo nejvíce. To už ode mě bude asi všechno, já doufám, že se vám tohleto zase trošku netradiční video líbilo, pokud jo, tak tady určitě můžete dát like, případně odběr na Cage Dragon, aby vám neuteklo další Harry Potter tematické video. A já se s vámi teď loučím a doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa.